Dobrý den, jmenuji se Marek Galuška a právě se nacházím na ulici Haškova. Rád bych vám nabídl byt 2+1 v osobním vlastnictví, který je v původním stavu ideální k rekonstrukci dle vašich představ. A skvělou zprávou je, že příští rok proběhne výstavba nové loďie. Pojďte se mnou na něj podívat. Tak to může vypadat rekonstrukce tohoto retrobytu. Vlastně mostná, hned pod domem je obchůdek. Když nechcete jet autem, můžete jet autobusem. Kousek od domu jsou autobusové zastávky. Firma sama pozitiva. Je v osobním vlastnictví, je na ideálním druhém patře, bude mít velkou loďi a bude hned pryč. Tak mě neváhejte kontaktovat a domluvte si nezávaznou prohlídku. Budu se na vás těšit.